Maru, kde to je, že? Maruško, pozdě na start, jo? To je otrava, že? Uvěchaná ještě nevyběhla. To už nemůže. Teďka spočí, máš minutu. Yeah.
moc vysoko. Asi. Hurník. Ta druhá cesta.
Prosek. Druhý. Pardon, já jsem zůstal vlevo. No, a teď tohle zase vyběhne na druhé straně. Huh?
To byste měli holky moc jednoduchý. No, to bylo dobrý. Hřebík. Já. No, jak to je zotazník? Ach, na orientaci. Mapy. No, tak bych to rozhodně asi poběh. Au. Shit.
Stružinky. Tam někde nahoře, nad tou cestou. Tady za tou pasekou stoupat doleva nahoru. Jo, je to ono. Na 190. Jo. Thank you.
škůdník tady to zarostl, že? Tady je pěšinka. Někam nechcu. To byla blbost. Ale směřuji už do dědiny, no ale... No, já taky. To budu se jak tady prostřelit ten... Ty sračky. Vypadá, že to je zarostlý. Tak to jsem rozposral. Thank you.
Dobrý Kubi? Půjdem vyčíst, jo? Díky. Mám ti upít? Já byl jsem a pak jsem hledal servisku stavu. Takže jsem tam ztratil 5 minut. A doufám, že to na Jiřího bude stačit. Hulil jsem to, co to šlo. Hulil jsem to, mám to za 35 minut. Vy molda. Ale štve mě to, já jsem chtěl pod 30. Mohl bych poprosit ještě jak půlku šťávy. Děkuju. Děkuju. Můžu taky prosím šťávy. Tenhle kontrol není, tenhle kontrol. Díky moc. Byl na tom dobře? Jsi viděl to bylo celou? A na sedmičku jsem to totálně. 5 minut jsem tam nechal. Ten je své. Jsi mohl mít za 2 minuty. To nevadí, že jsem s tím bojoval. Teď tady budeš to tak se tady pojď podívat. Já nevím, co jsem tam udělal. Já to vím, že to je jenom jedna. Parametry krátké trať. Nic netuše, tak jsem tam lezel do jednoho záležitosti. Do... Já jsem z toho byl. Díky. Začala obě. Odbač se s tím tam. Dobré. Já děkuju. Zarec ve spolek.